Dobrý den, já vás opět vítám u dnešního videa. A tohle video bude za mě na strašně důležité a zároveň podceňované opomíjené téma, které se závislostmi a s dospělými dětmi z alkoholických nebo jinak dysfunkčních rodin velice úzce souvisí. Je to fenomén, tedy jev, na který chci hodně moc poukázat. Proto jsem už na toto téma připravila i poměrně dlouhý článek na svém blogu na zářivém nitru.cz a zároveň v příštích dnech půjdou ven i příspěvky na Facebook a na mém profilu na Instagramu právě na toto téma, na tuto problematiku. O co se tedy jedná? Já jsem tomu dala název spoluzávislost aneb když jsou druzí přednější než vlastní život. Nevím, jestli jste se teda s termínem spoluzávislosti někdy setkali. A kdybych se vás teď mohla naživo zeptat, co si pod tím představujete, tak by mě hodně zajímaly vaše odpovědi. Protože když už to slovo rozložíme, spoluzávislost, tak je to vlastně něco, v čem jsme spolu. Jak ten, kdo pomáhá, ten pomáhající, tak ten člověk, který tu pomoc potřebuje nebo vyžaduje. Je to, jak už je z názvu patrné, taky forma závislosti, zase oboustranná. Závislost toho, kdo vlastně pořád vyžaduje nějakou pomoc, tak na té pečující osobě. A ta pečující osoba taky vlastně tam nemá úplně čistý ten motiv toho svého jednání, k tomu se dostaneme za chviličku. A taky je vlastně závislá svým způsobem na tom vlastně být užitečná a kompenzuje si vlastně ten smysl toho života a právě tou druhou osobou. To, že je člověk živočichem společenským a tak je vlastně přirozené, když teda se snažíme druhým pomoct, protože žijeme ve společenství lidí, nikoli v nějakém vzduchoprázdnu. Navíc je to teda pro fungování lidstva, lidského rodu a druhu teda hodně zásadní, že máme o sebe nějak starost a není nám vlastně jedno, co se v našem okolí děje. I tak to má ale svoje hranice a svoje meze. Takže já bych se tady s váma chtěla podívat na to, jak je tomu právě v rodinách, kde vládne třeba závislost, násilí, a jestli teda může ta pomoc druhým být i ubližující. A co se stane, když člověk vlastně opakovaně překračuje ty meze v péči o druhé a jak se tak nějak zapomene nebo dokonce odmítá věnovat sám sobě. Je tam taková nadotázka, kterou vlastně z toho článku tak nějak cítím, a to je, jestli ta sebeláska je sobectvím anebo nutností. To je něco, co vlastně s klienty často taky řešíme, hodně se o tom bavíme. Mnoho z nich vlastně chodí s tím, že pokud by nějak se neangažovalo pro toho závislého nebo jinak nemocného člověka, tak by si přišli vlastně strašně. Co to tedy je být spoluzávislý? A ta spoluzávislost neboli kodependence, tak se říká právě jevu, který má obrovský dosah a dopad na tu pečující osobu i na to její okolí. Je to vlastně vzájemná závislost, jak už jsem zmiňovala, která vychází vlastně z mylného, nepravdivého předpokladu pro ty obě strany, že jeden za každou cenu potřebuje toho druhého a bez toho, že to nejde. Je to vlastně hodně destruktivní přesvědčení a postoj pro obě ty vzájemné strany. Bohužel je to také častý a typický vzorec jednání, myšlení i cítění těch nejbližších lidí kolem alkoholika nebo jinak závislého, nemocného člověka, který vlastně vyžaduje neustálou podporu, péči, neustálou pozornost. Můžeme tedy říct, že ta spoluzávislost je vlastně stav v mezilidských vztazích, kdy jeden umožňuje vlastně závislost té osoby jiné. Vlastně ji tak jakoby dovoluje a možná i nechtěně podporuje. Poskytuje mu zázemí, výmluvy, alibi, i veškerý vlastně komfort a servis. To všechno většinou velice dlouhodobě dělá, velice obětavě. A proto je tak těžké vlastně i pro ty spoluzávislé si uvědomit, že vůbec nějaký problém mají a že to skutečně je problém a veliký, který může špatně dopadnout. Zní vám taková ta dlouhodobá péče, obětavá, nezištná, hezky a ušlechtile? Tady bohužel je to opak, co je vlastně pravdivý. A vlastně takhle ta pečující osoba se tomu díky svému postoji stává součástí takového jako kdyby nepropustného systému a uzavírá se v cele nebo ve vězení, ze kterého se zase může propustit opět jenom ona sama.
To by si ale právě nejdřív musela dojít k tomu, že má velký problém. A navíc takový člověk může vlastně vykazovat i hodně podobné rysy v chování nebo v emocích, jako právě závislý člověk, i když sama se ta osoba vůbec nemusí nějaké návykové látky ani dotknout. Jak se to teda vůbec stane, ta spoluzávislost? Jedná se do jisté míry o nevědomý mechanismus, kdy například dospělé děti alkoholiků se vlastně museli naučit tak nějak upřednostňovat potřeby a zájmy těch rodičů před svými vlastními potřebami. Tím teda vzniká základ nebo podhoubí, jakýsi jako model pro budování všech dalších vztahů v jejich životě, partnerských, mileneckých, pracovních a přátelských. V psychologii tento proces nazýváme projekcí. A to samozřejmě nemůže fungovat ani dopadnout dobře. Jak se to teda projevuje nebo může projevovat? Nejvíc tu spoluzávislost lze vlastně pozorovat právě v oblasti mezilidských vztahů, v těch interakcích, kdy vzájemně závislý má tendenci přibírat příliš velkou zodpovědnost za své okolí, za partnera, za kamaráda, za kolegu. A ta síla zvyku vlastně nutí spoluzávislé neustále vyhledávat lidi, kteří potřebují pomoc, za které by mohli teda dělat všechno a navíc na úkor sebe. Vždyť ti druzí jsou přece takový nezralí a neschopní chudáci, nemají vlastní rozum a je tedy nutné za ně ty všechny zkušenosti jakoby odžít, naservírovat jim už potom jenom klid a nějaké uspokojení. Pokud už spoluzávislý člověk o problémech hovoří, pak to nikdy nejsou jeho vlastní, ale jsou to zásadně témata druhých. Těmi žije, to je náplň jeho života. Tím samozřejmě neskutečně moc ubližuje sobě, ale také celkově tomu vztahu s tím druhým. Hlavními znaky jsou tedy neschopnost vidět ve svém životě smysl, tedy jiný než pečovat o toho nemocného. Absence nějaké orientace podle sebe, podle svých cílů, přání. Neustálý strach ze samoty, opuštění. Snadná manipulovatelnost takového člověka. Velká emoční nestabilita. Naskakuje vlastně na komplex záchranáře. Zanedbává vlastní potřeby. Nepřiměřeně může reagovat třeba obavami, když má někdo odlišný názor. Velmi aktivně žije každý den roli oběti. Schazuje svoji osobu a má velmi nízké sebevědomí. Přetrvává v něm pocit, že jaksi nemá vlastně v ničem na výběr, že prostě musí vydržet, musí tohle tamto. A má tendenci se vyhýbat zdravým a prospěšným konfliktům. Jaké jsou dopady a rizika vlastně všech těchto vlastností rysů? Samozřejmě ta spoluzávislost má negativní vliv jak na vztah k sobě, ke světu, tak i těm druhým lidem okolo nás. Podepisuje se na psychické, fyzické, emoční stránce jedince. Spoluzávislý vlastně se nemůže plně rozvíjet a posouvat v tom životě podle svého tempa, uvážení, směru nebo dokonce přání. Takže tím největším rizikem je vlastně ztráta jakékoliv možnosti žít ten svůj vlastní život, natož třeba naplno, který máme všichni, ale fakt jenom jeden, jediný. Je to vyčerpávající a bohužel dost často i velmi zbytečné, protože ani ta dobře míněná pomoc vlastně nespasí a nezachrání někoho, kdo už se svůj život tak nějak rozhodl vzdát. Co se stane maximálně to, že toho spoluzávislého může takový člověk strhnout sebou do té propasti, ze které se potom hodně těžko dostává nebo už nemusí být návratu vůbec. Takže tady se dostáváme k té motivaci, že je potřeba si přiznat, že ten spoluzávislý jako vychází spíš jako z nechuti řešit své vlastní problémy a starosti, které máme úplně všichni. A tak zvolí jakoby jednodušší cestu v uvozovkách v podobě toho, že jaksi adoptuje ty potíže druhého člověka. Přijme zkrátka za své jeho témata, která se ale jako toho spoluzávislého vlastně vůbec netýkají. Dalším dopadem může být nacházení si neustále stejného typu partnerů. Třeba lidi závislé na drogách, na lécích, na automatech. A takové toxické vztahy vlastně nelze dlouhodobě udržovat. Nerozvíjí se a ztrácíte vlastně potenciál k nějakému růstu, vývoji. A je to vlastně taky takové vězení, kde ty role obou účastníků jsou už předem napevno rozdány a neexistuje v nich žádná svoboda. Je hodně těžký se z toho koloběhu vlastně jako vymanit a dostat, a zvláště když si ten spoluzávislý vytváří falešné alibi a klame tak sám sebe. Takové vztahy jsou opravdu silně nezdravé, nefunkční a v jejich rámci vlastně nemůže být spokojená ani jedna strana.
Tady už trochu doufám, že i z předchozích videí edukačních vám to zní jako povědomě, že vlastně je to jako kdyby jsme se bavili opravdu třeba o alkoholikovi nebo jiné závislé osobě. A ta vzájemně závislá osoba má pokřivené vnímání vlastní identity, většinou svoje potřeby neumí pojmenovat, takže se neříká o jejich naplnění, nestará se o ně. Zároveň sebe samotného jako nevnímá jako někoho, kdo je hoden lásky a zaslouží si vůbec být šťastný. Takže přehnaně se zabývá potřebami druhých, no a to samozřejmě vede k nějakému odsouvání, upozaďování vlastních potřeb. Může docházet i k odmítání nebo popírání těch vlastních potřeb přání. No a tady na sebe dlouho nenechají čekat frustrace a deprivace. Nabízí vlastně často taky ten spoluzávislý taková ta řešení, aniž by o to byl žádán a potom je velice zklamán až raněn může být, když někdo třeba tu pomoc odmítne nebo neuposlechne ty dobře míněné rady. A součástí taky toho spoluzávislého a toho jeho chování, toho vzorce, je snaha mít všechno absolutně naprosto pod kontrolou, což samozřejmě v tom reálném životě se s úspěchem nepotkává, protože spousta každodenních situací je dílem náhody nebo nějakou věcí, dějí si věci, které zkrátka ovlivnit nemůžeme. Spoustu vlastně věcí je závislých třeba i na potřebách nebo na rozhodnutích těch druhých lidí právě. Takže tady se spíš bavíme o nějaké jako touze druhého, jak si ovládat. Takže je tam v konfliktu touha pomoci, ve smyslu pomoct, s touhou po moci, tedy po nějakém ovládání. Někdo by teda mohl jako namítnout, že je teda špatně, když se starám o pocity druhých a není mi to fuk. To samozřejmě není, ale tam je to nějaký jako empatický přístup, který by neměl vlastně nějak poškozovat nebo ohrožovat vás nebo váš život. A v té spoluzávislosti se právě bavíme o nezdravé, nadměrné, přehnané formě opečovávání druhých, při které ten spoluzávislý zaplatí vysokou daň, možná je tu nejvyšší. Stojí ho to jeho celistvost a dobrou kvalitu života. Co teda s tím se dá dělat? Jakou všech problémů? A zase, kdo mě sledujete déle na Instagramu, na Facebooku nebo tady na YouTube, tak víte, že to většinou, ne-li vždycky začíná tím, že je potřeba a je nutné si uvědomit vůbec, že se něco děje, co se děje a pojmenovat si tuto skutečnost. Přesně tak, jak je. Bez nějakých nadsázek, bez nějakého chození kolem horké kaše. Prostě natvrdo. Samozřejmě, čím dříve se tak stane, tím lépe se budou hledat cesty a řešení. Protože čím déle setrváváte v nějakém nevyhovujícím stavu, kterému se navíc jako zvykáte přizpůsobovat a podřizujete se mu, tak tím hůře potom vám půjde ten zaběhnutý řád měnit. Zvyk je prostě železná košile. Dalším krokem je nutnost si přiznat, že a proč a jak mi to vlastně škodí. Připustit si, že chci a potřebuji nějakou změnu, kdy tímhle vlastně přijetím se zároveň otvírá i ten potenciál toho, že změna je možná a ten člověk vlastně se postupně naladí na to, že lze dosáhnout spokojenosti a svobody. Vzhledem k tomu popsanému jádru problému, tak bude více než užitečné začít si i hned všímat sebe sama. Hledejte činnosti, při kterých vám je dobře. Pěstujte své vlastní zájmy koníčky a dělejte všechno, co vás baví a naplňuje klidem nebo radostí. Dopřejte svému životu smysl sami a přestaňte čekat na to, že ten pocit prázdna uvnitř vás vyplní někdo jiný. Tuplně někdo nemocný a závislý, kdo tedy sám nemá ten život v pořádku. Pěstujte tedy sebereflexy, to znamená všímavost vůči svým náladám, pocitům, myšlenkám, snům a potřebám. Můžete se účastnit své pomocných skupin CODA, psáno co dá, vychází to z anglického Codependence Anonymous. A ty vychází ze stejných principů jako další 12-krokové programy, třeba anonymní alkoholici, Al-Anon pro příbuzné alkoholiku, anebo DDA, tedy pro dospělé děti alkoholiků. Tahle varianta skupin nenahrazuje terapii, ale máte možnost pozdílet svůj příběh velmi otevřeně s kruhem dalších lidí, kteří zažili třeba podobné situace jako vy. Další možností je samozřejmě terapie, v rámci které máte šanci se podívat velmi dopodrobně na to, co se u vás a ve vás vlastně dělo, děje a může dít i dále. A s odborníkem můžete krok po kroku vlastně zrealizovat nějakou tu svoji cestu k vlastní identitě. Získáte navíc parťáka, který vás nenechá sklouznout zpět, jakože to někdy opravdu může být hodně silná ta tendence, ale naopak vás vlastně bude motivovat vpřed.
Je nutné si uvědomovat i ty činy, které děláme a ty motivy, které jsou za nimi schované, takové ty hnací motory, zvláště pak právě v případě spoluzávislosti. Takže zkuste si pokaždé, když budete chtít před někoho skočit, lehnout si a chránit ho vlastním tělem a duší, položit otázku typu, z jakého důvodu takhle teď reaguji. Co mě k tomu skutečně vede? Je to strach z toho, že jsem jinak k ničemu? Touha někomu skutečně pomoct? A nebo tak jednám prostě jenom na základě naučených automatických reakcí? Tak. Já doufám, byť teda těch informací bylo opravdu hodně, že vlastně tohleto video vám dalo tak nějak nahlédnout do toho, co ta spoluzávislost je, že už si vlastně podle toho umíte představit, co takový člověk asi prožívá. A možná jste teda teďkon zjistili, že se vás to týká nebo ne. Každopádně, ať už jste teda zjistili, že nějaký rysy na vás sedí nebo víte o někom, kdo se třeba s tímhle potýká, tak se o tom pojďte pobavit. Nezůstávejte vlastně sami na takové náročné vymýšlení nějakého řešení, které právě pod tíhou nějakých subjektivních emocí v tu chvíli se může jevit jako nedosažitelný cíl, to, že vám někdy bude lépe, že budete spokojení. Důležitý závěr. Pokud jste se právě v tomto videu našli, tak vám chci říct, že to není vaše vina. Že jste prostě chtěli ctít to heslo, jsme v tom spolu. A možná vás to natolik semlelo, že jste si ani nestihli všimnout, že vás to tak rychle pohltilo a že vlastně jste spolu závislými. Hrozně moc teď ale záleží jenom a jenom na vás samotných. Jak se k tomu postavíte, co s tím uděláte. Mnohé ty obrané vzorce, které vám třeba i v dětství kolikrát pomohly třeba i doslova přežít, tak teď v dospělosti pro vás můžou být takovou svěrací kazajkou. A je potřeba se naučit, že bezpečí, lásku a spokojenost si nejenom zasloužíte, ale rozhodně si tohle všechno jde zajistit i jinak, než skrze obětování se pro druhého. I spoluzávislost má tedy svá řešení, zase to není jenom jedna jediná cesta. A já vás moc chci podpořit, abyste je hledali. Hledejte, abyste mohli být s samostatnými a ucelenými lidmi, nikoli pouze stíny někoho nemocného. Rozhodně máte na výběr. Já doufám, že i ten závěr pro vás byl motivační, ať už se vás to týká, nebo někoho z vašeho okolí. Budu moc ráda zase, když dáte zpětnou vazbu buď hned tady dolů pod video, nebo do zpráv, kdybyste případně k tomu měli ještě nějaké dotazy a chtěli to nějak více probrat, tak jsem tady pro vás. A jinak vám přeju, aby ten život byl opravdu žitý tak nějak podle vás, aby jste byli spokojení. Protože já věřím v to, že jenom my sami víme, co nás v tom životě opravdu udělá šťastné. Pro někoho to můžou být peníze, pro někoho zdraví, pro někoho 5 dětí, pro někoho zvířátko. A opravdu nic jiného vás takhle nedovede k tomu pocitu spokojenosti, že to tady na tom světě má vlastně nějaký význam tady se potýkat i s problémy a se starostmi. Takže dejte si tu práci a žijte opravdu ten život co nejvíce podle sebe. Já se na vás budu těšit u dalších videí, na osobních konzultacích, na Facebooku nebo na Instagramu a přeju vám krásný den.